dostal hity. Ty ho vidíš? Jo, vidím. Hit? Ten je vyhulený jak svině. Ne, to kámo pojmu ve dvou, nemá šanci. OK, down nahoře, to takže oni jsou dva kámo. Pojď tam asi rychle, ale. On hore. Mina! Mina, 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 mina! Mina! What the fuck? Já jsem se fresnul, hlídej to. Pič. On je vybíhá. Motherfucker, říkám, vybíhá! No já pičo! Nevím. Nějaký pojebaný štucar zkudený. Já jsem je zabil, já jsem je zabil. Švěd, vole, já nice. Jsem je zabil. Tak mě pojď hulit, vole. Já jsem je